Trenéři Libuchovického dorostu, podařilo se vám dneska po výhře ve Štětí, které váš tým deklasoval poměru 6-0, dosáhnout konečného výsledku, a to je postoupit do krajské soutěže, to znamená do vyššího kola. Jaký k tomu vedly kroky? Kroky, no tak velice dobrý kádr, myslím si i parta, účast na zápasech, trénincích, všechno to si myslím fungovalo tak, jak mělo. Sešly se dobrý ročníky, dobrá mládež. Je teda tady vidět práce z mládeží od počátku, znamená přípravek, když se vedou vlastně k tomu, aby hráli pořádný fotbal a nevěnovali se počítačům a peťákům a podobně. Máte nějaké další plány teďka do budoucna s týmem? Otázka pro kouče. No, vypadá to největší pravděpodobností postup do krajského přeboru. Co kluci, chcete jim nějak jako poděkovat za tu práci, kterou odvedli? Určitě všechny, nebudeme jmenovat, je to kolektiv, ale zasloužili si to určitě všichni, jednotně. Byly tam hvězdy, tak budeme mít určitě závěrečnou dokopnou, takže tam se poděkujeme. Děkuji slovo. Super, děkujeme a přejeme hodně úspěchu. Díky. Hlavně za libuchovický fotbal. Díky.